Dalším bodem čtvrtý je zpráva kontrolního výboru. Ta kontrolní výbor se tady často přišel jenom jednou, prováděl pouze jenom kontrolu jednání zastupitelstva a kontrolu plnění úkolů, které nosí zastupitelstva a zdraví města. Neprováděl kontrolu ničeho dalšího a jenom doufám, že tenhle styl zápisu už bude vyhovovat plně, snažili jsme se to udělat samozřejmě nejlepší. Děkuji. Diskuze k tomuto. Návrh usnesení 4. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 25. roku 2017. Kdo je pro přijetí usnesení? Přijetí. Pro přijetí.